Takže ahoj, tady je Pegas LP a dneska si ukážeme, jak si založit účet na tanktrouble.com. Tady odkaz bude v popisku videa. Takže já už samozřejmě účet mám, ale bráchovi ho chci založit. Takže tady, jak vidíte, sign up. Tady máte login nebo login, username, jméno, heslo, login. Ale když účet nemáte, tak dáte sign up. Máte name your tank. Brácha, to je Baxi 6. Dáme jméno. Password, čili heslo, to vám tady jeho nebudu říkat. Password, takže znovu to samé heslo. E-mail adres. Tady to asi střihnu, abyste mi viděli jeho adresu. A pak tady máte customize your tank, čili si můžete dát třeba takhle to barvu. Takže už pokračujeme, zkontroluji, jestli to běží. Jo, už to běží. Takže pokračujeme. Tady to ready off start, nebo co to tam bylo. A tady vám to udělá login to get started. Started. Napíšete jméno a heslo. To, co jste si dali v sign a dáte login. A teď vám naběhne vaše jméno, XPčka, to a to. A teď vidíte, jakou si dali barvu tanku. Teď si to můžete ještě změnit. Tady si můžete takhle udělat tank, třeba mu dáte takovou. A teď vítáme videu Baxíka. Co tam chceš dělat, Baxíku? Klobouk. Mamánky chceš? Ten výfuk. No. Chceš tady pusu, nebo tady to? Nebo lol, nebo smajlíka? Co chceš? A ten píchal na hlavě. Ty to jo? No. A chceš sem takhle dopředu pusu? Jo. Ty tu? No to bude všechno. To dáte pak tyto. Tak. A jak vidíte, už tady máte ten tank. Ve hře samozřejmě nebude. Tady to nevím, co je. Jo, to jsou nějaké achievementy. No, dáme zpět. Jo, vlastně tady můžeme dát tady to. Teď jsme ve hře. A když chcete hrát s kámošem, tak musíte být buď jako nepřihlášený, anebo kámoš musí být taky zaregistrovaný a musíte ho přihlásit. Nebo můžete mít 2 účty. Tady to je, tady si můžete vyrobit mapu. To nebudu ukazovat. Baxi si to pak vyrobí sám. OK. A pak tady je poslední. To taky nevím, co je. To bude, jo, tady. OK. No tak, to je pro dnešek všechno. V příštím díle si možná pustíme nějakou písničku a k tomu si, pardon, k tomu budeme hrát Baxíkem proti sobě. Takže, čau čau.